Tak já vás vítám u našeho silvestrovského vysílání. My jsme Matamar, díky, že nás sledujete. Poslední den v roce. Rok to nebyl nic moc, ale ten poslední si užijem. Tak jo, jdeme na to. Post the drop bombs on you motherfuckers.
Tak všichni doma ruce na sebe!
doma. Za malou chvíli je tady půlnoc a tohle ten urvený rok bude za náma. Doufám, že už jste v dobrý náladě. A si mě všechny vaše ruce nad sebe, pojďme! Dárek pro vás na letošní Vánoce. Doufám, že náš nový remix na Kapitána Deva se vám líbí. Takže do nového roku. I pro všechny, co mají ADHD. ADHD. We'll be right back.
škole jsem byl tornádo, ty na mit a desperado. A učitelky to vzali, dřív než mě vůbec poznali. I když jsem byl pozadu, měl jsem vždycky dobrou náladu. Doma to pořád řešili a dávali mě na sporty. A nakonec se divili, že chodím plně na torty. Vymetal jsem kavárny, všechny cukárny i pekárny. Řekli mi, že mám ADHD, že prej jsem divokej a nevychovanej. ADHD, měl jsem být vypnutej, denně utlumenej. ADHD, že prej jsem divokej a nevychovanej. Že jsem ADHD, měl jsem být vypnutej. Tak jo, všichni do obrazovek, pojďme ruce na sebe. Raz, dva, tři, go! Care for your drama, always out there hating on me, fucking up your karma. You ain't got no place to go, please stop calling me up. We are done, immature, I want now, had enough. Fuck your love, da da da. On Twitter, Instagram, YouTube, Skype, Gmail, Yahoo, Instant Messenger, SoundCloud, and Facebook. And now you're going to die. Now you're going to die. You blocked me on Facebook.
Další z našich nových věcí, tak to vzpěrá trošku rychlejší, takže doma užívejte maximální bordel!
signal. Getting down, down, down. The way that we touch is never enough.
turning you up to get down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your life. I'm calling you up to get down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to get down, down, down. Da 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 Doufám, že si dnešní večer užíváte, klidně nám pošlete storíčko, jak kalíte na tenhle ten livestream. My jsme Matamara, díky, že jste s náma. Pojďme! Oh,
This moment feels like it will never die. Between the principles of magic sky, do we deserve some more? More of the most, our secret thoughts. So we try to keep focusing. How do we both wonder if? But we will never really get to know. Jedna naše starší věc. Nakonec. Díky, že jste byli s náma! To pojďme! Všichni doma, v celé republice! Pojďme ruce! Raz, dva! OK, my jsme Matamára, děkujeme moc, co jste nás poslouchali, co jste si dívali celý tenhle ten večer, to je ten sváteční večer, poslední den v roce. Máme tady za úkol říct nějaký strašný, jako hluboký věci. Já si myslím, že jediný, co teď můžeme říct po tomhle roce, je, že jsme rádi, že ten zasraný rok je za náma. Já si myslím, že Martine, ty si říš úplně to samý. Jo, jo. Tak díky moc. Fuck 2020! Hey! A já si myslím, že to řekl moc hezky.